Ne, z mojí iniciativy, z iniciativy jednoho ze zákazníků. Tady máme Rough Rider Silver Soldier, stříbrný voják. Je to dýka a asi první, co vás napadne, že panu Hibbenovi se otvírá kudla v kapse, protože to je takový ten jeho koncept, ačkoliv ta omotávka rukojeti se na těch zbraních používala od nepaměti. Ale hodně to připomíná právě produkty pana Hibbena. Ještě jsem měl jmenovat Silent Soldier a to by se otvírala kapsa ještě panu Brousovi. Výroba v Pakistánu. Trošku je to vidět na té špičce. To není úplně to žebro souměrně do špičky, ale to se bohužel občas nepovede ani vyhlasnějším výrobcům, než je Rough Rider a ještě s pakistánskou výrobou. Oni toho v Pakistánu tolik nedělají. Většina produkce je z Číny, ale ty pevné nože se objevují s Made in Pakistan. To prostě velká líka. Hezký, sběratelský nebo ceremoniální kousek. To ceremoniální může znamenat, že si klidně s tím nemůže někdo ozdobit kostým nějaký středověký při nějakých slavnostech. Dokonce asi možná i nějaký šermíř by s tím nepohrt. Než to nechávat draze a pracně vyrábět. Pouzdro by ovšem do té doby středověku nesedlo, to by se asi muselo udělat trošku jinak.